Dobrý den všem. Já mám velkou radost, že se tady opět, aspoň online, můžu potkat s Ivonou Antelí, kterou všichni velmi dobře znáte. Ahoj. Ahoj, zdravím tebe i diváky. Ivonko, klasická otázka. Jak se máš? No, konkrétně přímo teď nám tady asi 3 dny prší, takže už se velice těším k moři, kde budu za pár dnů se sluníčkem. Ale jinak celkově tento rok je pro mě úplně skvělý. Rozjel se nádherně. Přijde mi to i tím, že je to rok osmičky, což je rok rovnováhy. Všechno celkově asi všem jde do rovnováhy. A co vyšlete, to se vrátí. Klasika. Také je to rok slunce a draka. Takže mi přijde, že je to i takový vzlet ke slunci s tím drakem, jak prostě bájný Fénix. Opravdu takové znovuzrození, takže to já letos prožívám. A zároveň osmička, slunce i drak jsou symboly hojnosti. Takže můžeme, kdo to tak cítíme, nastartovat i hojnost. Takže mně se letos podařilo napsat nějaké články, které i u vás na Cestách k sobě mohou diváci najít. Na téma hojnosti, afirmace hojnosti, symboly hojnosti, hojnost přichází, nějaké meditace i nějaký seminář se vytvořila a samozřejmě, jak jsem se tady bavila minule, tak jedu stále v novém semináři Světlo krystalu a posvátná růže a začíná se mi tvořit nový seminář Cesta růže. Že na to se moc těším a ještě jsem chtěla dodat, že mě vlastně vyšlo druhé vydání dotisk mé knihy Putování časoprostorem, takže to mám taky radost. No tak to moc gratulujeme, protože my tady tu tvoji knihu máme a musím říct, že je nádherná a má i krásné energie, takže děkuju, to se děkuju. Ti fakt povedlo. A já právě, že jak vlastně do teďka hodně mi chodí informací o té růži, tak jsem si říkala, no ale těch informací je nějak moc, nevím, jestli jako to se to vejde do semináře. A, no a přišlo mi taková vize, nevím, jestli se to uskuteční, ale že by mohla být další kniha někdy, Putování z růží. Takže uvidíme, třeba na to navážu nějakou další knihou. Držíme palce. Ivonko, my jsme se viděli naposledy, kdy to bylo, adventní čas, jestli se ano, ano, tak půl roku bych řekla asi. Co je teďka jako podle tebe aktuální téma, co se řeší? Skvělá otázka. Já teď vždycky, jak mám ty semináře a sejdou se tam určitý konkrétní lidé, nějaký konkrétní datum, tak já cítím, že to, co se tam děje, se děje celkově i v kolektivním poli. Nebo nějak to prostě s tím souvisí. Takže mohu lidem říct, co se teda dělo teďka nedávno a co se tím pádem děje celkově, anebo bych řekla aspoň těm lidem, co se na nás dívají, tak si myslím, že tím každopádně. Jak jsem říkala, obrovské znovuzrození. Ta růže, v podstatě, když se na ní podíváme, ona už je symbol znovuzrození tím, jak má ty květy. A ona tam může i něco staré, jak kdyby nasát a ty květy odumřou, odpadnou, sáknou se do země a vyrostou nové. Takže je tam takový ten znovuzrozující cyklus. Zároveň růže je cesta do sebe, k sobě, k celistvosti. Je to cesta srdce, cesta lásky, soucitu, velké síly a zároveň něhy. A co jsem tak pozorovala teda na těch seminářích, tak co bylo v Kroměříži nedávno, tak jsme se tam sešli takoví jako lidé, kteří zrovna byli v různorodých paprscích. Samozřejmě všichni obsahujeme všechno, ale zrovna tam někdo měl výrazný paprsek, třeba elfský, někdo vílý, někdo nějaký andělský, někdo byl více zemitý. A tím, jak jsme se tam sešli a sedli jsme si v kruhu o posvátného ohně, čili u svíčky, tak tím, jak jsme tam byli různé paprsky, ale seděli jsme v tom kruhu, v harmonii a v rovnováze, tak se začaly otevírat brány. Což vnímám, že právě když se sejdou lidé, kteří jsou i jak kdyby různí a jsou spolu v harmonii a v rovnováze, tak se začnou otvírat různé brány, dary, talenty. Tím nechci říct, aby jsme se jako za každou cenu setkávali s různorodými lidmi, to určitě ne, ale prostě může se to stát, že se zrovna tak nějak potkáme, něco tam zacvakne a zase si jdeme každý svojí cestou. A bylo tam zajímavé, že když jsme se čistili pod vodopádem, tak jsem viděla, že se hodně vyplavují střepy z oblasti srdce. A vnímala jsem, že se to děje celkově, že se teďka uvolňují bolesti a zranění srdce. Vyloženě opravdu byly to jako střepy, které se vyplavovaly. A další takový obraz, co jsem viděla, takže máme batohy na zádech, někteří teda skoro až krosnou. A že jsme si toho jako hodně naložili a úplně zbytečně. Že si tam jako nakládáme, co všechno ještě máme zvládnout, co všechno musíme a kolikrát si tam naložíme i za jiné lidi. A přitom je to tak jednoduché, stačí ten batoh pustit. Takže jsme tam prostě pouštěli batohy. Někteří teda několik batohů, někteří i krosny.
Takže to si vnímám, že se také děje teďka, že vyloženě jako pouštíme takové ty zátěže, co jsme si na sebe naložili. Co jsme jeli dál, tak tam bylo takové jako čištění růží a jedna žena se tam viděla takovým kdyby zámotku. Já jsem viděla obraz, že se teďka vymotáváme. Vymotáváme se doslova z nějakých nefunkčních vztahů, zaměstnání, prostě ze všeho, co je nefunkčního, se doslova jako vymotáváme. Zároveň tam byly pavučiny v rozích, takže takové ty jako zbytky, vymetáváme ty pavučiny, co zůstaly v rozích. A také to, jak ta jedna žena tam byla jak kdyby v kokonu, tak jsem viděla opět jak kdyby znovu zrození. Že ona je vlastně motýl, housenka, a za chvíli s ní z toho kokonu vyletí motýl. Takže neustále je tam to téma znovu zrození. Také se mi v poslední době děje to, že přicházejí lidé s tím, že by chtěli za služby vyměnit jinou službu nebo dar. Což se mi teda dřív nedělo. Takže mám pocit, že teď je to nějak tak více možné. Ale zase pozor na to, aby vám to něco dalo. Protože mě třeba jedna žena nabídla za seminář obraz, ale jelikož já už bych ho ani neměla kam pověsit, tak pro mě by to nebyla ta správná výměna energie. Ale na jiný seminář mi zase jedna žena nabídla esence a to já přesně potřebuji. Já jsem si zrovna vyslala, že bych potřebovala, já teda samozřejmě mám esence na těch seminářích, ale takové nějaké, co opravdu s těmi lidmi jak kdyby něco dělají. Tak a ona mi to zrovna nabídla, takže to byla prostě úžasná výměna energie. Takže dochází k té výměně energie opět osmička rovnováha. Takže to jsem tak hodně vnímala, že se děje. Navíc jedna žena tam byla jakoby korunována, my jsme tam šli do diamantových skal a ona najednou viděla, že je jí nasazována koruna a do toho cítila, slyšela zvuky zvonů. Což mi se teda také někdy stalo i fyzicky, že když jsem někde byla v uvozovkách zasvěcena, to znamená, ne, že bych se snažila o nějaké zasvěcení, ale přirozeně, když jsem něco pochopila, tak prostě se něco ve mně aktivovalo, tak jsem opravdu viděla obrazně taky, jak je mi nasazována koruna a dokonce jsem i někdy slyšela ty zvony jako fyzicky venku, opravdu jak někde zvoní. Takže to se nám také může dít, taková ta korunovace a vnímám, že jdeme dovnitř, do svého vnitřního království, do sebe a když jsme u toho cesty k sobě, tak máme cestu k sobě, dovnitř jdeme do nitra a tam si nasazujeme tu korunu, takové vnitřní korunovaci. Jestli máš nějaký dotaz? No já teď přemýšlím nad tím, proč růže a proč srdce? No ona růže celkově většinou ji vidíme srdeční čakře, buď růži, anebo lotos. A celkově, když ji přivoníme, tak myslím si, že většina lidí cítí tu vůni, takovou tu vůni té lásky a toho srdce. A je to vlastně ta rozvinutá, tady ta energie. Já jsem teda mimochodem viděla, my tam pracujeme s růží celkově se všema čakrama, že se nám naplňuje energií růže vlastně všechny čakry. A více to jde v současné době do multidimenzionality. Dřív ta energie růže proudila třeba jenom ze předu nebo ze zadu a teď je to úplně jako ze všech stran. A ty růže jsou obrovské, jsou úplně, mně přijde jak pivoňky, takové stolisté, že úplně prostě vykvétají a mám pocit, že až jako vybrují, tančí a zpívají. Takže taková jako je tam větší ta energie růže, letos mě přijde, než kdykoliv předtím. Vždycky, když mluvíš o růži, tak já se vzpomenu na pana Avdrušina, který napsal o prakrálovně Elizabet a tří linií. Linie ladutě, linie lilí a linie růží. Plánuješ potom i přesedlat na nějakou jinou linii? To neznám, ale zní to teda krásně, jako úplně mi to spolu souvisí. Jakože to je nádherné, no. Lilie, labuť a růže, říkala jsi? Mm-hmm. No to je prostě v podstatě jedno a to samé. Nádherná energie. No. My jsme tam třeba i teď v jednom semináři viděli, jsme byli v chrámu růže, kde vždycky byly jenom jakoby sestry růže a začali nám tam přicházet bratři růže. A to mě ta labuť, víš, teď mě to jakože docvaklo, že ta labuť, jak je to ta dvojka, tak je to ta symbol takových těch posvátných párů. Co se tam tematicky děje u muží růže? Já jsem právě už minula trošku mluvila o tom, jak to se mi dělo 8.8. na Lví bránu, že jsem vnímala, že ta energie mužská jde do té královské lví energie a že ty královští lvi vstupují na cestu růže. Ale tentokrát jsem to na tom semináři viděla ještě jasněji, kdy jsme tam vyloženě byli v chrámu, kde jsou jenom ženy
a přišel tam bratr Růže, nám konkrétně se teda ukázal, někdo může říct Kristus, někdo Yeshua, nebo jak si to kdo nazve, že tam přišel. A probíhalo tam to, že my, když jsme do toho chrámu vstoupili, tak tam je takové jezírko nebo vana, do kterého jsme se ponořili, a ta energie té vody udělá takovou plodovou vodu. Takže my se můžeme navrátit zpět do luna, jako když plaveme v plodové vodě, a jak kdyby se tam pročišťovalo nebo dosycovalo ta energie, když jsme byli v bříšku, těhotenství a porodu. My jsme se tam naplňovali tou energií růže, takže nám tam proudila láska, něha, výživa. A jakoby se tam transformovali, když ta maminka třeba měla nějaké strachy o to dítě, nebo prostě zrovna byla v nějakém nepohodlí, nebo rodina na ní nějak prostě vyvíjela nějaký nátlak, tak to vše se tam tak nějak přeměňovalo a měnilo tím, že jsme se dosycovali tou energií té růže. A v tu chvíli, což se mi tam nikdy předtím neukázalo, se mi ukázal obrovský zástup žen, které šly až z toho chrámu do růžové zahrady, a pak mi to ženy potvrdili, že viděli to samé. A já jsem vnímala, že se to změnilo v těch rodech. Ne, že bychom si jako sedli a řekli jsme si, tak teď půjdeme čistit rody, to vůbec ne. Neměli jsme ani ten záměr, ale vnímala jsem, že v tu chvíli čas a prostor přestal existovat a všechno se dělo teď. Takže když se to teď změnilo ve mně, tak se to změnilo v celém tom zástupu. A to byl možná ten klíč, který tam přivolal toho bratra Růže, protože my tam potom jdeme do dalšího patra chrámu, kde je zase, můžeme si tam dosadit třeba energii Máří Magdaleny, která nás maže takovou posvátnou mastí nebo olejem z poháru, z grálu. A jedné ženě se tam ukázal obraz, jako ne fyzicky, ale energeticky, viděla, že porodila perlu. A to jsem teď nedávno také napsala nový článek, Zrodila se perla. A to jsem viděla, že je vlastně úžasný symbol toho, že ta perla je čistota, opět znovu zrození, plodnost, moudrost, láska. Takže mezi těmi partnery, jak kdyby se rodilo něco nového, opět prostě znovu zrození, a v takové větší čistotě, kráse, smyslnosti. Ono v podstatě i perla je symbol Afrodity. A to já jsem nedávno také viděla v jedné vizi, co teďka se mi tvoří nový seminář Cesta růže, že jsem stála v lastuře, pode mnou byla perla, a ta perla pustila takový zážeh, paprsek, který mi procházel lunem a všemi čakrami a spojil mě s Venuší. A tam potom je takový obraz, že vám ta Afrodita nebo někdo jiný prostě ukáže zrcadlo s perlami, s růžemi, a vy se vidíte jinak. Vidíte se v nové podobě, vidíte tam tu krásu. A to bylo i to, že když my jsme se sešli teďka s těma ženama v Praze, opět se nám povedlo sejít se v kruhu kolem svíčky. A úplně nám to přišlo, že jsme v posvátném kruhu kolem posvátného ohně, že se tak scházíme, jak jsme se kdysi scházeli u ohně. Úplně jsme se všechny poznali, že jsme sestry růže, a dokonce nám přišlo, že z pradávného Izraele, takže jsme tam dlouho seděli a dlouho jsme si povídali, protože jsme se tisíc let neviděli. A prostě nám to tak nějak přišlo, že přichází to znovuzrození, že se rodí to nové, a jak kdyby se vytvářely, co jsem kdysi taky už napsala článek, posvátné kruhy těch žen, co se schází, posvátné kruhy mužů, co se schází, a začne se to propojovat. Takže takový nějaký obraz k tomu, co se ptala. Já ti můžu potvrdit, protože teď se mi taky stala taková příhoda, potkala jsem duši, kterou jsem neviděla tisíce let, a byla to teda velká síla. Přesně. Teď se to asi děje globálně, viď? To je úplně, to poznáš, to prostě máš, naskočí ti takzvaně husina, a teď úplně máš pocit, že jsi potkala prostě starého známého a že jste se dlouho neviděli a máte si co říct, a v podstatě si můžete se na sebe jenom dívat a ani nemusíte mluvit a prostě víte. A tam to všecko tak naskakovalo, jako tam jedna žena tam vytáhla náramek nebo náhrdelník duhový, který dostala, když byla v Izraeli, od nějakého muže, že to má, jí to nějaký muž dal, a bylo to velice drahé, bylo to zlaté prostě s nějakýma drahýma kamenama. A žena, co seděla vedle ní, řekla, já mám příbuzné, nebo můj rod začíná v Izraeli. A teď prostě se nám to tam všecko se cvaklo a úplně jako wow. A teď jsme opravdu jenom, my jsme ani neměli potřebu meditovat, nám by normálně stačilo fakt sedět kolem té svíčky a dívat se na sebe. Takže to je takové setkání těch prostě pradávných duší. A jak říkáš, děje se to. No.
Má to nějaký hlubší smysl, proč se teďka v tenhle ten čas setkáváme všichni? No, teď mám úplně tu husinu, takže ano. No, asi se máme podpořit, protože my jsme tam cítili obrovskou podporu mezi sebou, takové to, že jsme mohli sdílet to, co i jinde sdílet nemůžeme, a že si jak kdyby rozumíme, že prostě se tomu nikdo tam nebude smát, že prostě víme jedna o druhé, o čem ta druhá mluví. A můžeme se o sebe opřít, můžeme se obejmout, můžeme se, jak kdyby se to spolu aktivuje. Jak když se prostě potkáš, tak ty najednou, jo, teď mi přišlo slovo, že se to děje všecko obrovskou rychlostí. Že to, co ty bys řešila prostě x let, tak když se setkáš tady v tom kruhu těch spřízněných duší, tak je to takhle. Je to obrovskou rychlostí, se můžeš posunout, něco můžeš pustit a můžeš také aktivovat dary a talenty, které ty lidi tenkrát měli, v podstatě stále mají, ale už si na to nepamatují, zapomněli to. Ale jak se potkají s tou duší, s energií nebo s tou DNA, která je jim kdyby podobná, tak jak kdyby to vevnitř zaklapne, otevře se zámek a ty dary a talenty vyplavou na povrch. A může se to propojovat. Takže když třeba sedí dva, to se mi taky už párkrát stalo, že když jdeš třeba i s někým si někde sednou nebo tak a teď si povídáte, a jste na podobné vibraci nebo úrovni prostě esenci, tak se vám ty dary promíchají. Že já jsem si tenkrát byla, když si někde prostě sednout na čaji s ženou, která pracuje s rostlinami, dělá takové různé rostlinné esence a i s nima komunikuje. A já jsem zrovna v tu chvíli tenkrát byla tak, že jsem jako ty dračí uzly na zemi a prostě tady ta energie. A ona pak přišla domů a říkala, ty brďo, já jsem měla vizi, které létám na drakovi. A já jsem přišla domů zase a podívala jsem se na květinu a říkala jsem si, ty brďo, já té květině rozumím, já si s ní můžu povídat. Takže to je to, že se i promíchávají ty dary, když se ty lidé potkají, tak jak kdyby si to vyměňují, když je to v rovnováze. A můžou se vlastně stále posouvat. Takže to je odpověď na to, proč se setkávají. A co mě úplně oddělala, protože já jsem tady z toho emocionálně úplně na měko, když se mi to znova všechno vybavilo. No, přesně. Ale je to fakt velká síla a taky můžu potvrdit to s tím darem, taky se mi to stalo. Je to něco nepopsatelného a je to fakt jako krásný. Když jsi zmínila draky, je nějaká novinka z říše draků? Protože ty máš taky blízko k přírodním bytostem, že jo? Ano. Tak já osobně to vnímám, jako každý to samozřejmě může vnímat jinak, jo, jako symbol draka. Já osobně to vnímám hodně takovou tu zemitou energii, která je spojena s těmi silovými místy země. Ale jelikož je letos energie slunce a draka, tak vnímám, že by to mohl být takový ten zlatý drak, jak už jsem říkala na začátku, který se vznese k tomu světlu, k tomu slunci, něco jako Fénix. A tady mám taky dobrou k tomu takovou jako historku. Já když jsem mi začala tvořit ten nový seminář Cesta růže, tak já vždycky si něčím procházím a jak si tím procházím, tak to pak předám dál. A mně se tam ukázal takový obraz, kdy byl velký strom a já jsem šla k těm hluboko do země, k těm kořenům, jako hodně hluboko, úplně prostě do tmy, do nějaké podzemní jeskyně, ke kořenům. A byla tam tma a já jsem tam jenom tak stála, nic jsem neviděla, ale jenom jsem cítila, že je tam nějaká bytost, která tam prostě funí a šermuje tam nějakými noži. A já jsem si říkala, aha, tak to bude asi prostě energie Káli nebo něco takového. A ona asi přišla rozsekat to staré. A teď jsem se tak dívala z nadhledu na sebe a vnímala jsem jenom, jak ona sek, mě upadla ruka, sek, upadla mi hlava, mě úplně rozsekala a já jsem se z vrchu viděla jen takovou jako kaluš krve a v tom občas jako prst. Ale zajímavé, že mi to vůbec nevyděsilo. Já jsem se na to jenom tak jako z vrchu dívala a říkala jsem si, zajímavé. A viděla jsem v tom jako akorát, že rozsekala vlastně to staré já. A teď jsem viděla obraz, jak se zažehávají ohně na zemi, jak v nějakém krematoriu a z toho, co tam zůstalo, se tvoří popel. A z toho popela se skládám zase já, nějaká jako postavička. A tou postavičkou uvnitř září opravdu jako hodně, hodně silné světlo, až takové oslepující. To je prozáří ten popel, úplně ho prostě rozpraská po místnosti. A najednou já jsem byla obrovská světelná bytost, dalo by se říct skřídly. A to je ten symbol i toho draka, i třeba toho Fénixe,
že jsem viděla vyloženě, jak prostě vstávám z popela, jak se říká, a vzlétám ke hvězdám. A úplně jsem se rozletěla až někde ke hvězdám a splynula s hvězdami. A to bych řekla, že pokud se to někomu neděje, tak se to bude dít, že to opravdu to znovu zrození, kde všecko staré pouštíme a když vstáváme z toho popela a vzlétáme, ať už jako drak, fénix, nebo kdo chce třeba anděl víla, opravdu k těm hvězdám. Ale pak je samozřejmě zase potřeba i s touto energií dosednout na zem a pokračovat v té cestě růže, cestě k sobě, cestě k celistvosti. Anteli, to není normální, ty teď popisuješ normálně zážitky, co já mám poslední týdny. Já si vždycky říkám, ať předám lidem to, co jako oni potřebují slyšet. Že ten, kdo se na nás bude dívat, tak toto, co já říkám, zrovna potřebuje slyšet a děje se mu, nebo bude se mu to dít taky. Tak ono se to děje globálně, že jo? To, ano. To asi, jak si říkáš, nikoho to nemine. Přesně tak. Máš tam nějaké novinky ohledně krystalů? Protože ten teďka, co tam ty máš v ruce, tak na mě volá. Ono, já teda v ruce držím jantar, to úplně není krystal, ale prostě mám ráda tuto energii, protože mi to připomíná slunce, ta pliskyřice. Ale já jsem právě chtěla o tom povídat, takže opět nádherné propojení, protože oni to svým způsobem ani nejsou krystaly. Ale ta žena, co na mě teďka jedna byla na posvátné růži, tak byla předtím i na světle krystalu. A ona tam před sebou měla nějaké takové věci. Tady tu tyč, pak tam měla takovou kapku vybroušenou. A dala to ke mně a na konci semináře, ona která měla víc, tak mi řekla, ať si to vemu. A my, jak jsme všichni takový naučení, že jakože to je asi jako moc, tak já jsem si první řekla, že mi stačí ta kapka, vzala jsem si tu kapku. Ale ona přišla, ne, že si mám vzít i tady toto. A ať si vyberu, rozložila tam nějaké, tak já jsem si vybrala, říkala mu přesně, úplně jsem věděla, které si vezmeš. A to je to, co se také diváku může dít. Ono to není úplně krystal, je to část lustru. Ona říká, že to našla na nějakém bleším trhu, že to prostě měl být původně lustr, proto jsou tam ještě dírky, že to tady jako tak mělo viset nějak, nebo bylo víc části toho lustru. Ten lustr se nakonec nedodělal, tak se to prostě po nějakých starožitnictví rozdalo. Jí se podařilo poskládat všechny ty kousky z toho lustru. A to chci říct, že to může v lidech různé předměty, věci, ať je to cokoliv, vyvolat vzpomínky. Neznamená to, že ta věc je to ono, co jste tenkrát znali, ale ten tvar nebo ta velikost, ta energie nebo i ten materiál ve vás může vyvolat vzpomínky. A já, když to teda přiblížím, tak opravdu je to multidimenzionální, má to 12 takových plošek, má to dvě zahnuté, vlastně má to špičky z obou dvou stran. A mně se na základě toho otevřela vzpomínka, že jsem si vzpomněla na nějakou knihovnu krystalicko-světelnou a hned se mi tam ukázal obraz, neberte to doslova, já to většinou vidívám v obrazech, abych to mohla lidem přiblížit. Jako když máte třeba tady palmový list a vidíte tam historii, dejme tomu vaši. Tak toto jsem viděla, že je součást nějaké knihovny, kde je historie celého hvězdného rodu nebo celé prostě nějaké planety. Zároveň jsem si vzpomněla, že je to i palivový článek do nějaké prostě krystalicko-světelné lodi, která cestuje časem a prostorem, kde se to prostě zasune a jede to. Takže se vám může stát, že určité předměty, které vám svojí prostě barvou, tvarem, velikostí, materiálem začnou něco jako připomínat a vy si můžete na něco vzpomenout. Ale se to ve vás, kdyby otevře a pak už ten předmět už je pro mě opravdu třeba sklo, ale nějak se ve mně něco tím spustilo. A to samé ta kapka, to já jsem pak viděla, ona je také krásně vybroušena do několika částí, tak to jsem nevěděla, protože jsem hodně taková vodní, že to aktivuje vodu. I logicky, že kapka. Šla jsem tím s tou kapkou do Luhačovic na přehradu a cítila jsem, že se mám dotknout vody. A jak jsem se dotkla to kapkou té vody, tak vyloženě jsem viděla, jak vyzářila paprsek a prozářila tu vodu. A já jsem taky ještě člověk, který kolikrát potřebuje potvrzení, takže jsem ušla asi 2-3 kroky a tam jsem normálně fyzicky viděla nádherný obrovský paprsek, který tam tak jako pulzoval na té vodní hladině. Uprostřed bylo několik takových světelných koulí a okolo světelných takových jako jak kdyby teček a vyloženě to pulzovalo. A když jsem se na to zaměřila a hodila jsem tam tmavší filtr,
To byl vyloženě vesmír. To byla prostě galaxie, byl to pulzár, pulzovalo to vlastně paprskama z obou dvou stran a okolo byly hvězdy. Že nádherný obraz. Ušla jsem pár kroků a teď jsem tak jako tím třetím okem, zase neberte to doslova, jenom abych to mohla popsat, viděla, že nad tou vodní hladinou je ještě jedna vodní hladina, jak kdyby na druhé straně, a že se to přelívá. A já jsem tam jako uprostřed porta a si říkám, tak to bude asi takové to, jak my známe, jak nahoře, tak dole. Šla jsem kousek dál, šla jsem si tu kapku vyfotit a zase úplně mě se tam ukázalo, jak nahoře, tak dole. V té kapce se odrážela ta hladina a stromy se odrážely dole, takže to bylo přesně naopak v určité části v té kapce. Pak jsem šla zase dál, vyfotila se mi a mě se to tam rozložilo na několik dimenzí, takže jsem viděla různé tu krajinu v různých jak kdyby částech a ještě se mi mezi tím udělali modré paprsky. Takže to je takové to nevymyslíš. A doma jsem pak ještě cítila, že mám, a to je teda křišťálové, diamantové, protože je vybroušené do tvaru diamantu, takové srdce, tak to jsem vnímala, že patří k sobě. Že to prostě ta kapka vody, ten panel světla a to srdce, že to tak jako zesiluje tu energii. Takže to se může také lidem dít, že někde od někoho něco jen tak dostanou, a na něco si vzpomenou a něco se jim tím aktivuje. Mě dneska dojímáš. Taky se ti to děje? No něco tak jako podobného, ale ne stvoření a rozložení vesmíru v kapce vody. Ano, no úplně se tam rozdimenzovalo a prostě i to nevím, myslíš, že opravdu to vypadlo jak vesmír. Když jsem na to hodila nějaký tmavší filtr, tak opravdu hvězdy, galaxie, prostě pulzár. Jak se říká, to nevymyslíš. Chodí ti něco k letnímu slunovratu? Je to slunovrat? Říkám to správně? Ano, letní slunovrat. Já většinou na letní slunovrat dělám nějaké akce v přírodě anebo nějaké online akce. Tentokrát celá výjimečně budu u moře, na což se ale velmi těším, protože to pro mě bude asi ještě víc silnější. Takže se přiznám, že jsem se ještě úplně na to neladila, ale jelikož, jak tady celou dobu o tom mluvím, slunce je letošní symbol drak a to znovu zrození, tak bych řekla, že to tam bude gradovat. Že do toho slunovratu bude čím dál víc, jak kdyby umírat ty staré části. A to jsem vlastně chtěla také lidem říct, aby se nelekali, děje se to všem i mně. Není všechno jenom sluncem zalité neustále, že když odpadává takové to staré, tak můžete cítit takové ty pocity smutku, prázdnoty, že nic nemá smysl, to, co děláte, nemá smysl, tam, kde jste, nemá smysl. Ale je to jenom přechodné, chvilkové, než jak kdyby odpadne něco starého. Můžete i cítit v těle někde bolest, pokud to vyloženě odpadne třeba z páteře, to se může taky dít, že na jednom semináři se mi ukazovalo, jak se obruče z páteře, jak kdyby rozpraskávají, odpadávají. A vy tam máte něco starého, co má sešněrovanou tu páteř, a když to vlastně jak kdyby odpadne, tak vy najednou jako se vám špatně ta páteř drží, protože tam nemáte ty uvozovká železa, takže vás může i bolet páteř. Se může taky dít a co se mi teďka hodně ukazovalo, že odchází z těla hodně přes chodidla. Že vyloženě se vnímala, to bylo v nějaké meditaci, kde se mě někdo dotkl chodidel a vyloženě stáhla všechno z celého těla přes chodidla pryč. Takže se mi tam pak ukázal takový obraz nebo rada, což samozřejmě taky nikoho nepřekvapí, chodit bosky v přírodě a ono hodně to přes ty chodidla nám ta příroda pomáhá to transformovat. Pak nám může také hodně pomáhat voda, takže pokud máte poblíž nějaký menší potuček, tak se můžete procházet v tom potučku. A k takové té přeměně a dosycení, co se týká těhotenství a porodu, co se teďka také hodně tak nějak jako přeměňovalo, tak vám může pomoci vana, samozřejmě s nějakou prostě pěnou nebo růžovým olejem, nasypat si tam třeba i plátky růží a dosytit se tou energií růže, té energie lásky, aby se to všechno přeměnilo. Takže oheň nám může pomoct, příroda samozřejmě, slunce, voda. A tu růži můžete používat i třeba do čaju, ono se to málo kdy ví, ale dají se dát plátky růže i do čaju, třeba
nějakým kořením nebo s citronem, ale samozřejmě je to potřeba jich tam dát hodně a sušené, aby se to rozlinulo, nebo samozřejmě do vany, nebo můžete se natírat nějakou esencí růže, olejem růže, abyste se víc zaobali do té lásky. A vždycky, když to mám takový jako někdy propad, protože děje se to občas jako ve vlnách, nejsme furt jenom na vlně, tak se vždycky v tu chvíli soustředím na srdce. To bych doporučila divákům, že vždycky, když mi to tak nějak jako vyhodí z konceptu, tak jako okamžitě jdu do srdce, tam si představím obrovské světlo a soustředím se na to světlo. Na to světlo, jak tam září a jak se rozlívá. A jak se rozlívá do hlavy, do rukou, do nohou, prostě do celého těla se z toho srdce rozlije světlo. A hned se vám udělá líp. A samozřejmě uzemnit se, třeba představit si, že vám z chodidel vyrůstají kořeny, že se propojete ze zemí, nebo dát si třeba tu vanu ze solí nebo něco a prolívat se hodně vodou. Takže si myslím, že před tím slunovratem se to bude zesilovat. Že bude hodně těch starých věcí odpadat, aby jsme kolem toho slunovratu vzlétli. Moc děkujeme za tip, protože jak se to asi v nás všech bude všechno otevírat, tak máme tendence vidět na ostatních projekce lehce. Je to tak? Ano. Takže pouště. Zachovat klid. V srdci. Ano, dýchat. Dýchat, přesně, dýchat. Jako já si myslím, že spousta lidí to teď vyhazuje z konceptu, jako já se setkávám s lidma, co říkají, že cítí prostě, já nevím, samotu, prázdnotu nebo tak, ale to je právě přesně to, kdy se tam jako to staré odumírá, až tam jak kdyby nic není, ale pak tam naskočí to nové, takže nepropadat panice, jako je to dočasný stav. Vždycky si řekněte, je to dočasný stav, není to na pořád. Však si tím prošel každý a ten, kdo na toho to čeká. A máme několik úrovní, že jo, jdeme hloubš a hloubš, až k té kálí, která nás tam rozseká, my si to hrozně pak užijeme. Se vystřelíme. A ve své podstatě, jak my, tak planeta, vesmír, cokoliv, neustále se pohybujeme na spirále a my v podstatě přeskakujeme po těch ty oka a vždycky se ta spirála tam se nachází, že kdyby mezi chvíli, mezi tím starým a novým, kde jak kdyby ještě není, nebo stojíš jednou nohou tam a druhou tam a prostě si jak kdyby nikde. Ale pak, jak skočíš na tu další vrstvu spirály, tak už zase si někde jinde a všechno to chápeš a vidíš to z nadhledu. Než když se v tom člověk jako topí, tak to samozřejmě vidí jenom z toho jednoho úhlu. Ale jakmile to potom uvidí z nadhledu, tak si řekne, aha, všechno mu to do sebe zapadne, že? Proč se to dělo. Kolikrát, i když člověk přijde o nějaké zaměstnání a teď se chvíli třeba, nebo vztah, a chvíli se v tom plácá, tak potom po čase zjistí, že našel něco mnohem lepšího a že vlastně se to dělo tak, jak mělo. Že kdyby se to nestalo, tak nenajde nový vztah, novou práci nebo něco nového. Nebo nějakou část sebe, na kterou jsme neviděli, že jo? Ano. A pořád se jako sbíráme. Já třeba to mám i na tom světle krystalu, že my jsme kolikrát někde nechali část sebe nějakým jak kdyby traumatem. Když jsme někde zažili nějaké trauma, tak jak kdyby ta energie tam pořád někde zůstala. Hmm. A ono, když to potom nějak jako pochopíme, přeměníme, tak ona se k nám zase může navrátit. A my se jak kdyby dostáváme do větší kapacity, do větší celistvosti, jak sbíráme ty částky. A to samé, i když cestujeme, tak my se můžeme dostat někde, kde už jsme žili a kde jsme nás třeba zavraždili a taky je tam naše část. A když to tam nějak jako pochopíme, prosvětlíme, tak zase si můžeme kus nás vzít zpátky. Takže přesně jak říkáš, děje se to, že sbíráme i části sebe. Takový světelný pucle. Ano. Přesně tak. Do větší kapacity, do většího, krásnějšího obrazu. Ano. Který my, když se díváme na tu jednu částečku pucle, tak to nevidíme. A když se pak podíváme z dálky na celý obraz, tak je to krása. No, no a teď se možná dělají 3D pucle, mám takový pocit. I několika dne. Ono tam člověk je, už může i, jako má fakt zostřené ty smysly, že prostě je to barevnější, všecko to více voní, je to takové hmatatelnější a prolíná se to, že nám tam zacvakne něco prostě z minula, z budoucnosti a všechno je to vlastně teď. Takže takové ty aha momenty. A diváci se taky určitě znají, že někde prostě přijdou, mají pocit, je tady už jsem byla, tady to znám. Takové ty věci, že se začneme více a více vzpomínat. Já vím, že tam máš ještě karty po ruce. Je to tak? Tak já bych tady neměla nějaký krystal a karty. A když jsme teda, když tady mluvíme celou dobu o růži, tak mám tady krásné karty orákulum posvátné růže. Tak jsem vzala tady ty s těmi růžemi.
že divákům třeba na ten slunovrat nebo období toho slunovratu mohu vytáhnout nějaké karty, na co se jim bude dít na té jejich cestě růže, těm, kteří se na nás nyní dívají. Takže máme tam kartičku slunce, o tom tady celou dobu mluvíme, slunovrat slunce, radost, potěšení, životní síla, úspěch, vitalita, hra. Takže vydržet, je tam slunce, radost, já teda většinou vytahu tři, takže vytáhnu ještě dvě. Odevzdej květní lístky, transformace. O tom tady taky celou dobu mluvíme, smrt a znovu zrození. Zbavení se nepotřebného, vše se mění. Takže všechno, co se nám děje, v pořádku, zbavujeme se nepotřebného, všechno se mění a návrat. Nový příběh, ty se rozhoduješ, sjednocení se, věci se dostávají do souladu. Opět krásná růže je tam a nevím, jestli je tam žena nebo i žena muž uprostřed, no prostě uprostřed růže. Takže když to zhrneme, odevzdáme ty plátky, vlastně květní lístky toho starého, které odpadnou, navrátíme se k tomu novému, k sjednocení a vzlétneme k tomu slunci, k té radosti, potěšení, životní síle, úspěchu a vitalitě. Mě teda ještě tady tato karta připomněla, že my jsme na konci teď toho semináře, jak jsme se tam sešli, jak jsme se tak všechny znali, tak jsme šli do takového chrámu na konci, kde se nám uprostřed toho chrámu ukázala obrovská růže, která byla, procházela celým tím středem, byla opravdu obrovská, byla taková rubinově karmínová. A ona pulzovala jak srdce. A vždycky, jak kdyby byl ten puls toho srdce, nádech, výdech, tak ona tak jako do vzduchu vystřelila energii lásky nebo energii okvětních vlastně plátků. A tak to neustále pulzovalo. Tak to mi připomněl tady ten obraz, kde je vlastně ta žena uprostřed té růže, že to se také teďka může dít, že se svým způsobem stáváme růží a všude, kde přicházíme, tak s pulzací toho srdce rozhazujeme ty okvětní plátky růží a tu lásku. Samozřejmě ne na silu, já vidím už ten obrázek, to je taky někde na Facebooku, na, tady máš. Ale takové to přirozeně, že to prostě přirozeně proudí k tomu, kdo to cítí, tak ten to zachytí, kdo to necítí, tak to nezachytí. Ale děje se to přirozeně. Milá Antalí, je ještě něco, co by skrze tebe chtěli tví nádherní průvodci, který tady s námi celou dobu jsou, vzkázat něco nám? Tak já vytáhnu ještě jednu kartu. Nějakou zprostředku, co bychom chtěli vzkázat. No, svatý grál, přestaň s neustálým hledáním vnitřního stnu. Všechno máme v sobě a jsme uprostřed té růže, svítíme. Máme tam i zvířátka, našli jsme svatý grál. Ten svatý grál je právě u nás vevnitř, je to ta růže, ta cesta té růže a cesta srdce. Já nemám slov. Je ještě já bych řekla, že je to úplně dokonalý závěr. Já si ještě dovolím, dneska mi volala jedna dobrá duše, moje kamarádka, která je ředitelkou mateřské školky a pro děti tam připravila takovou krabičku zlatou, uvnitř bylo zrcátko a řekla všem, až to otevřeš, uvidíš někoho, koho mám neskutečně moc ráda. A teď všichni typovali, kdo to bude. Pak otevřeli tu krabičku a viděli sebe. A já jsem si uvědomila moc věcí tímhletím příběhem. Takže chci ti tím neskutečně poděkovat za tvoje krásné srdíčko, za tvoje informace, které jsi nám předala a děkujeme, že se můžeme takhle aspoň na dálku spojovat a těšíme se na příště. A vám, milí diváci, také. Já také děkuju a děkuju za pozvání a zdravím všechny diváky, ať se vám daří.